Such a Dwellings presents an extraordinary story. The world full of blood, zombies, and untouchable love. With one racing hero. Policejní práce plná papírování. Michal Bednář as John Sinclair. Unstoppable sexy killer and beauty in a trap. Dej pozor na ty ostré trny. Sakra, moje nová bluza. David Riska as Biddle. Angelina Matuškova as Jane. One of this bitch. Ne, ať nechodí, neteď, ne, prosím. Pavlina Palmer, což je debilní jméno. Komentra. Great magician. A já bych povolal na pamět své černé vampíry, služebníky a pak bych se stál největším magičem. Drž hubu, Mixine. Patrick Oliver as Mixin. Asian demon hunter on the motorcycle. Ještě, že mám svůj bitch na demoni, jo? Borek Yora as Suko. Alaska, která by normálně hory přenášela, ale nepřenáší. Možná jsem přišla z pekla a možná jednu na parníku. Je mi to strašně líto, Karin. Teresa Bolanková as Karin and Martin Dedok as Will. Witches. Zombies. Demons. Ghosts. Sex and violence. Dinosaurs. Academy Award nominee and Academy Award winner, The Horse. As The Horse. John Sinclair, Nanny Braku on air, coming soon to your theater, Jatka 78, 24.11.2015. Gracia Petra Tenorova. Takže dámy a pánové, to byl trailer na Johna Sinclaira Umění v Rock on Air, představení, které...